Takže hoši, náš minimální damage je 500 damage, jo? To dáme, ne? Jedeme! Ne, ojčko, sračka. Hey, let's go. Je to Maria, co to tam je? Co to tam je, to dělo, proboha? To já. Ještě do skávečka. Jo, skáve jednotky, je tam věc. Dívej se, ale dívej se, jakýho mám já pindí kometa. Ukaž. Takovej pindí. Ale má to celkem dobrý. Já tam nemám ani goldy, mám tam 6 heče. To je ta prda, že proč on byl rychlejší jak já. Svůj. Ale jenom když jedu dolů. Takový prc jako proti tobě. Oni svítěj, damage! Hele, nenatlačíme tam nejdřív to ojko, Venco. Jaký ojko, co? No to se za náma, pomůžu mu! To ne, přetlačíš, to má 150. Já mu pomůžu. Ona ta svítí a on to nikdo nestřelí. Proč do mě střelí moje spanecká veka, bot report. Ban. Ej, proč přijdeš do mě, ty debile! Moc přijde prostě do mě, on je retard. Prostě moje veka střelí do mě, on je debil, ten hráč. To tak? To víme. Moje MPCtka, jo. Já už mám 700 damage. Vole, vole, chodíme ve killing. Oni prostě jedou midem, ty. Ten blbě ještě. Ten banán zní přes retrak z telefonu, když jakože s někým telefonuješ, tak to zní úplně jinak. No už to je retrak. To zní úplně jinak, proč on má v těch totálně. Wow, on mě cinká, ten. Počkat, já jsem dostal triviální blbý, debilní nápad. Demič! Fuj, ona to střelí goldama, ta sračka. To ta jedna heavy nastřelí goldama, no? Těžký zásah. Čo on zase střelí? Odrazila se. Pečka. Kde je to Elskoj? U nás! U nás! Kde je žalud? Lol, do města, lol. Já to neprobiju to venko, já nemám pene. Žalud. Ty debile! Já jsem noob, protože já dělám marky, super, debile. Super, nula damage, mě to rozfarmí. Mě to permatrekuje. Ne, nepermatrekuje, naštěstí. Protože naše ojko do mě drpne, vole, a z ničím mi překáže. Idiota jeden. Ble. Teď tu nemáš žádnou pene, nic neprobuju. Fuj, levko, fuj. Musíme, fuj. Prosím, musíme vyhrát. Musíme já vyhrát. Jsem cinko levko, fuj! Fuj. To ojko, to má tu hovnu. Fuj, já cinkl takovou sračku. Já nemám pene. Já taky nic nemám, prosím tě. To kávě jedna esko je korely, ono to celý objelo. Kámo, čím to jedna esko, kam jede? Lol. Já to vidím, kam ono jede, on jde kam si dobrýš. Ono jede na Artiny. To krtkám se, jdu se a dostaní to sám. To jsou na hovno light, pojďte. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Trefa do černého, nepřítel se stál. Ne, píčovina, mám nulu. Nestřílej ty hned. Nemám nula demí. Já nedostanu ani XP teď, krát 4 XP, já nedostanu vůbec nic, nemám ani spot, ani armor, ani nic nemám.
Ach jo, ale tohle to dělo hrát, ale nechci. Fuj, jedna hevina, fuj. Šíka. Ježíš, proč to kepujete, vy potratí? Já nevím, proč to kepujou. Hlavně, že ty dementi nadávají, že jsem najít spotter, vole. Já nechci říkat, tam jste to ojkolibi s tou houfnici, jako má tu to. Ta mrtka střelí hečka, jdi do prdele. Sračko, pod. Pará, to nestihne to zabít. Aha. Tohle jo, ale toho druhýho nás. Jo, dá jsem 885 damage s tím lešrotem. Ty buď rád, jsi dostal 800 damage, já mám nulu. Já se si nedá goldy, no. Bohužel. Já goldy nepotřebuji, když mám hečka. Já jsem jich měl jenom 6 a ty hečka nemají vůbec nic. Ty tvoje hečka jsou lepší aspoň. Ale hečka dáváš pásy. Probručuju na chapeš. A někdo to stejně nestřílí. Já s hečkama jsem dával 12 damage. To jsem viděl, no. No ani tady tohleto dělo nemá.